Jo. Tak, že by. Jo. No. Je to asi sem. Wow, přátelé, kamarádi. Dusk Vanilla, první osoba přes DZSA Launcher. Neoficiální server Berezino. Ano. A koukám, že už jsem si tady něco pozbíral, no. Tak jako to nevadí. Tím nepohrdnu. Jo, do BKčka, tak tady mám i náboje, no. Krásný. Tak jo, přátelé, hezky se posaďte a doufám, že se budete dobře bavit a že si to tady všichni takhle užijem. Kde jsem přišel k třem svíčkám? Jej. No vidíš to? To není úplně jako blbý. No vidíš, do tohohle už mám taky náboje. Chodák, co se mu asi stalo? No nic, porozhlídnem se tu, což? Je, fuj, tady vol. Jau, jak to, že krvácím? My zblajzneme nějakou paštiku. Jsou poklady tady různě poházený. Hele, on tu nechá normálně zabitou slepici. Nebydlí tady nikdo, tyjo. Dobře. Nic, mažu tamhle nahoru, hele. Oh, kohout, Pojď dál, jdeme. Je taky pěkný výhled, tyjo. No a nikdy žádný pohyb. Dobře. Wow, nice. A tamhle konečně vidím někoho živýho. Wow. To asi ani nemusím zkoušet, ne, po něm vystřelit. Teď ho ani nevidím. Nic, jdeme dál, hele. No vidíš. Tady asi taky nechci úplně jít. Hola. Je. Hala. To chci asi vidět zblízka, což? Tam. Tam se, what, tam je auto, stopro. Tam nějak přeskočím, ne? Ještě šun, what, to je takhle maličkatý, jako jo. Jdem. O, tamhle běží, hele, někdo. Chci po něm střílet. Nope. A tamhle běží druhý někdo. Já radši jako správný voyeur se na ně kouknu takhle z dálky. Jo, hele, tyjo, ty by mě ještě rozstříleli. Jo. Jen si běžte. To ještě jsem se tu zastavil, protože bych se s nima potkal na cestě akorát. Nechcete se postřílet navzájem? Ne, teď chci v klidu. Tamhle na to. To
musel někdo prostě z nudy, jako si to tu takhle stavět, to je přeci takový jako dost zbytečný, ne? Wow. Jo, tady je vchod, dobře. Druhej, aha. Jo, to tam asi nebude úplně předjumpnout, čověče. To na to asi trošku jako mysleli. Tyjo. Dobrý. No. Jako zas tak moc jsem si nepomohl, co? Jumpneš tamhle. Tebe to bude zlomená noha. Nebude. No. Pomohl jsem si k ničemu. Nope. Pocházet strom, to zrovna ne, tyjo. Já bych chtěl jako rozebrat, no. Tyjo. Stoj. Ne, přelejzej. Vyskoč. Když přelezu tady, dojdu tamhle, tak co jako? Tak, opatrně. To je ať pomalu. Tak tam neprovezu. Tak já se napokácím ten strom už jenom proto, že mi to dovolilo. No, opatrně. Můžem. Nope. Wow. To se mi nepovedlo, ale... Wow. To jsem se odrazil v blbej moment. Ale sami jste viděli, co za Mordor se skrývá tady za tou zdí. Někdo střílí s portrem vzadu. Asi to není úplně blbě postavený, no. Je to docela jako dobře. A nebo je tady něco ve vodě schovanýho taky náhodou? Není, škoda. Spadni. Tady je taky, jo. Tak nedá se to něco rozebrat, nedá se, což. Co to tady máte, barílky nějaký? No. Přeskočím. Nope. Nepřeskočím. Mi to. Jenom mají garáž takhle, jo. No, to jsem nemusel možná chodit ani tak daleko předtím. Že co teď? Ne, to je blbost prostě. Ježišmarja, ještě prostrčí hlavu zdí. To je hodně natěsno, hodně. Zkusím pokácet ten strom.
A k čemu to bude teda, to nevím. Tyjo, to si nemyslím, že bych přeskočil tohle. To by byl zázrak asi, no. Tak. Pokácet strom. Tak co se stane? Jo. Nic, dobře, a teďka už nemůžu šáhnout na rozebrání čehosi. Nope. Ne. Ty, já neudělám si nic tady. Nikam, nikam nedošáhnu. Nic, nic, nic. No. Pokáci mi tohle, když už jsem tady, ne? Hala. Jedna, dvě auta, tři, čtyři auta. A už to mám rozbitý, bacha. No a kam bych tady mohl jumpnout, pro boha? Nikam. Nedošáhneš na něco pěknýho. Nope. Dobře. Nic, co tady ten stromeček zbytečný. Jo, doufám, že vám to poškrábalo lak, aspoň na těch autech. Ještě zkusím z toho plotu skočit tady nahoru, na tu zítku. Asi náhodou nepůjde rozebrat, no. No tak to jsem se zbláznil asi. Ježišmarja, takovýho času tady a nic toho. Kdybych to zkusil odemknout, už to mám. Tak si jdem zaotvírat chvíli. One eternity later. Jibala. Bé. Humus. Ukaž. Tamhle. Po kom to bylo? Jo, hele, tady. Jo, oni jsou tři. Kdyby náhodou. No. Tam ten je Bůh ví, kde je ten. Co po nich nejspíš vystřelil. Oj, to jsem se jako dobře leknul. A když už jsem tady, jak jsem zkusím ještě jumpnout, ne, co? Dobrý. To bych si normálně řekl, že i kdyby se mi to povedlo, že se o to světlo zaseknu a spadnu dolů. Ajaj. Třeba si bude myslet, že tady není z té pevnosti. OK, poslední pokus na to, jestli tam přeskočím. Nečekaně ne, no. Nevidím ho. Tamhle jsou. Běžte pryč. Chujové. Tyjo, fú. Wow.
Ojojojojoj. Nevidím. No. Zatraceně. No. Joj. To víš, že jsem ji musela zaseknout. Já to tušil. Ach jo. No, tak to bylo hrozný. No nic, přátelé, kamarádi. Mám se ještě co učit. Dusk Vanilla, první osoba, DZSA Launcher. Jo, adrenalin trošku, no. Jo, jsem z toho prostě furt vyklepaný. Tak jo, mějte se fanfárově a čágo.